To jo, ale to, no jasně, ale to bylo jakoby Až potom. potom. Jo. Já pro jako přemýšlím, jak dojít do toho, Ještě je do čas. toho stroju. Jo, No, ještě je čas. toho. Ale tohle je dobrý postřeh, že já můžu vlastně už na začátku před tím strojovým, jak to směřovat k té zaučení. Můžeš to tam prostě jako předznačit. No, jakože mám maličko. A myslíš, jako, že by tohle Jo, ten prostor, to se nejsem myslela. prostor není vůbec řešený. No, protože ty nohy jakoby na mě, už tohle je fáze, už jakoby ještě dál. No, ty nohy, protože ty nohy tančí brutálně, pak jakoby ještě postupuješ a jdeš nahoru. Ještě takhle je. Jako prostor vůbec nevím, já ho vůbec necítím, jak by měl být. Mně se líbíš tam vzadu. Nemůžu vem si, že asi budou lidi jako nějak kolem. Ne, mně se líbíš tady. Ale vem si, že tady nebudou asi, ne? Počítej s tím, že budou ze všetkých 4 strán. Budou ze všech 4 Jsi stran. tady a já tě vidím tady, takhle, dobře. Ale tím pádem to bude pro všechny 4 strany dobrý, když to je Po cestu. z rohu do rohu. To je právě to, že já jako ten prostor necítím, jak bych ho měla zaujmout. Mně se celkom páči ten nápad s tou liniou, že by si išla prostě po nějaké linii, tím, že je to tu všetko také vlastně takže vlastně ty by si mala nějaký určitou linii, po které by si prostě šla. Aby to nebylo chaotické. Se líbí ten začátek, jak je statický, protože to je jako pro mě takový, jak se postavíš, tak se zakořeníš. Víš, a je to takový jako silný. A pak, když ty máš od sebe a děláš tam ty zákony. Tak ty zákony, všechny, co tam jsou, ty jsou už jakoby daný. Ty tam jsou to materiál. Jo. Je tam materiál, bych chtěla použít tohle, tu zábavu, To je tu super. stáka, pak bych chtěla použít ten základ nějakým způsobem, pak bych chtěla použít tady to nevím. A pak bych chtěla použít tohle. To je dobrý, protože tam se změní právě ten pohyb. Jo. To je dobrý, to tam sedí, protože to je dobrý. bude rosto. Pak bych chtěla použít tady a pak jsem chtěla použít jakože jít do dálky ty paže, ale Jo. to asi možná nehodí, nevím. A chtěla jsem tam jeden ten krok, ale nevím, jestli není to brzo. Nebo jestli to má nastat až třeba až dojdu sem, až dojdu jakoby do konce, co prostě třeba začít na druhou stranu. Nebo ho dělat jinak, dělat ho jako rovně. Jo, že to budeš bylo sem jako a spát. Taky lenci. Že dáš takovou šipku. Jsou tam nějaké věci, co chci, no, ale nesmím zapomenout na ty, Jo, až na teda ty nohy, na tu energii z nohou. to mě asi jediný vadilo prostě. Tohle. No a pak jsem už dala Že jsi tady úplně takhle jako... A hlavně ten prostor je před tebou, jestli nebude lepší. Aby, víš, aby se ten prostor Aby se ho před aby tady to tím měla jako malej. Abys takhle jakoby... že do světa. No a potom na ty paži. Asi paži Jsou nějakým super, způsobem. jsou super, ale chtějí pracovat. No. Ty hřbety hrozně jako jsou jako zajímavé. Jo a ještě... Já totiž furt jakoby přemýšlím, prostě, když jako dojdu už na tu zem, že jo, tak já už bych potom měla začít jakoby postavit to robo jako dostoje zase, nebo Jo. zůstal na zemi, nebo jakože s tím postavím. No to je. Asi jo, no. Nebo jako... Ale pak se musí změnit prostor úplně teda. Jestli já budu mít tady ten pohyb takhle, tak pak se pro mě to musí nějak změnit. Že jestli budu zase to sam, tak je to prostě nějak. No to ne zatím volně. To nechám volný. A ještě, až půjdeš na zem, tak si zkus to stavění těch kolen, jako jak ti to, víš, kam ti to pošle, jestli ti to pošle jako sem,
takhle Jo, no tam jsem ještě nedošla právě. že to bude tak jako vlastně zajímavé, že jak ti tam jakoby, Klouby. no, ten jakoby taky čel jakoby složí, tak jakoby jak ti to složí. A to bude důležité při tom robotu. To bude nejdůležitější. Že pak vlastně, jak si budeš reagovat, taky, že budeš obloukem, to bude hrozně jako, budeš jako, No, jsem rozmyslet. to bude celá. Fakt teď chci, aby si zkoukala to video. Já jsem nekoukala. To je, ano, moje třeba to dělají i s těma videama, protože některý pasáže fakt jakoby už, některé improvizace, to je vždycky, že jo, ten se improvizuje, ale to prostě funguje, to ale právě pak je těžší si to zase naučit, i když to je vlastně to. Já jsem včera zkoušela to video na porubu. A ono je to v pohodě. Já se tady jako nedokážu tak jakoby dostat do té atmosféry, že tady to je a tam to bylo úplně jakože úplně jako a úplně mi to přišlo takový vzdušný, Jo, úplně, no to je tak čistá. no, to je to čistý a tady prostě je takový těžší, že to hodně jakoby usnadní tu práci, když si napíšeš minuty a prostě pojedeš a napíšeš si, která video, pasáž a 1, 2, 3 a napíšeš si prostě začátek jednička, 0,30 až 0,40 další, takhle pojedeš a budeš to vidět. Máme některý. My to právě plánujeme jako zostrihací vysloveně, No, že no, si jasně, spravíš no. prostě zostrih těch častí. Nejlepší, aby si to bylo. Se jako některé věci si jako pamatuju, že Jo. tam byly. Je to víš, ale v některých není ta technika, co je v tom videu. Ale to je normální, to prostě z improvizace to takhle neučíš. Možná bych ten začátek mohla začít jako fakt malý. Mne ešte napadá, že ty si neviem vôbec kde a v ktorej časti robila s hlavou, že si ho nejako dávala dozadu. Vieš, čo myslím? Včera. Že ti tak nejak padala zvláštne. Včera? Asi. A že možno by si tam mohla trochu v určitom momente dať dôraz na tú hlavu, alebo Já nejako. myslím, že takhle dozadu. Takhle. Ale vieš, kedy to bolo? Keď sme boli tu v IM-ku a predstavovala si, že sú okolo ľudia. Ty lidi, no. Jo, jo. A tam bol úplne iný ten pohyb tou hlavou. Bol taký... A protože jsme báli, že jsem něco udělal, to už to docela bojím. Protože já jsem měla jako, že jdu k někomu a že jako mi tam hlava spadne. To už mám docela strach. Co udělám? Že zkusím mě. Ako neviem, či zrovna to, len vieš, že vlastne bol to dobrý bylo postreh, tak, že máš... dolů a pak jako nahoru. Akorát, že... Musíš to udělat asi tím předním částí krku. Aby se snil. Mám tady nějaký sval. Víš, že to nebudeš dělat jakoby záměrně jako těma svaly, že je zkrátíš, ale že tyhle naopak dotáhneš. Nebo že uvolním. No právě když je uvolníš, tak to je nebezpečné. A když je Jenomže tam je dobrý ten efekt toho pádu. no, jasně. A ten pád ti udělá jenom, když prostě to uvolní.